hodně rozpálené. Musím najít jinou cestu. Něco slyším. Přiletá další z těch vznášedel. Musím se rychle schovat.
Motory jsou už vypnuté, neslyším žádný pohyb. Teď je pravá chvíle podívat se blíž. Trefa! To s ním nedělá. Uživatel neidentifikován. Doufám, že stále platí, že tvá manželka odjede na víkend s dětmi k rodičům, kocourku. Přijedu v sobotu k tobě a dodatečně oslavíme tvé narozeniny. Samozřejmě v posteli. Tak ne, aby ses mi moc vyčerpal. Pa, kocourku. Líbá tě Sandra. PS. Doufám, že ti Robert tentokrát předá v těch utajených končinách zprávu včas. Tady je ale smrad.
ať už se tady stalo cokoliv, jdu pozdě. Asi si zlomil vás. Když jde o život,